A co říci vám, vznešená paní? Potkáte-li dole na nádvoří náhodou svoji dceru Bertu, prosím, pošlete ji sem ke mně nahoru. Ano? Uvidíme, dokážu-li ji přivinout ještě k svému srdci. Jako manželku i jako císařovnu. Už mnoho žen tady bylo za mnou. Každá tvrdila, že je Berta, každá říkala, že je Zesus, moje choť. No občas jsem po ní přece jenom zatoužil. Je to přece jenom má žena, na tom snad není nic špatného. Představte si, každá říkala, že je Berta, každá říkala, že je Zesus. Ale považte, každá se vám přitom, nevím proč, smála. Chápete? I v posteli. Já nahý, ona nahá, já svlečený, ona svlečená, no, bože můj. Muž a žena, to je snad přirozené, ne? Když je člověk nahý, nemyslí na to, co je. A šaty na věšáku vypadají jako přízrak. Milosti, já se domnívám, že přízraky jsou jenom takové malé poruchy mysli. Obrazy, které nedokážeme udržet v říši spánku. Někdy nás ovšem přepadají i za bílého dne a děsí nás. Já alespoň se pokaždé vyděsím, když se ke mně nahrnou. Bože můj, tolik zmatených obrazů. Spadli z koně a smějí se. Někdy mne děsí i moje krev. Ta krev. Ne, já vás nebudu déle zdržovat. Vznešená paní, milosti, přijměte můj hold.